Tak, naučíme písničku Jede, jede poštovský panáček. Teď vysvětlím, v které oktávě budeme hrát a co budeme hrát levou rukou, co budeme hrát pravou rukou, které prsty budeme používat a které budeme používat uhoze. Uhoze to je legato, nadlegato, staccato a tak dále. Takže známe tu písničku, jo, já to nejdřív zahraju a potom ukážu, co s tím. Hrajeme jenom v první ve druhé oktávě a v první oktávě. Nejdřív si zkusíme to zapleskat, jo? Normálně zaspívat a zapleskat, jak to známe. Není třeba tady řešit rytmus z not, takže hlavně ty noty ještě neumíme, takže stačí nám to zaspívat a zapleskat. Tohle to jsme zapleskali, víme, jak to vypadá, ten rytmus. No a teď se podíváme na levou ruku. Levá ruka nám bude hrát vždycky jenom to staccato a jenom třetí prst budeme hrát. A zase jenom tón G1. Jo, a takhle krátce budeme pružně odskakovat pružným zápěstím a pružným konečkem prstu. Připravíme, že to je jako guma, jo? Odskakujeme jako tyčka, třeba gumovaná, nebo jako míček. Takže několikrát zkusíme zahrát tu levou ručičku a budeme ji vždycky opakovat po tonu G v pravé ruce. Pravá ruka, ten tón G, taky bude hrát akorát oktavu výš ve druhé oktavě a bude ho hrát maličkem. A taky bude hrát staccato, takže zkusíme to několikrát. Ještě jednou. A ještě jednou. Tak. No a teď můžeme zkusit pravou ruku. Takže připravíme ruku na druhou oktávu. A budeme tam hrát rozložený kvintakord, takže to jsou tóny. Začínáme třetím prstem, tónem E. Potom máme maliček na G. C. E. A na G musíme skočit. Takže to je ten začátek. Jo? A připravíme i levou ručičku. Takže zkusíme to. Třetím prstem začínáme. Třetí maliček, palec. Třetí maliček, třetí, třetí, palec, třetí maliček. Jo, to je ten. To je první věta. A potom druhá věta je stejná, jo? Akorát na konci se tady takhle zastavíme. Jo, takže zkusíme ještě jedno a vždycky tam na ten maliček, když půjdeme jako po druhé na maliček, tak tam musíme skočit, jo. A je třeba vědět, kdy máme skakání, kdy máme míček, jo, takže jede poštovský, ne poštovský, má všechno staccato, jo, poštovský, panáček, znovu legato, znovu jsem měla na poštovský staccato a potom pan. Jo, a tady už to mám normálně. Dále, vpředu ma, to je všechno staccato. Předu ma. Jo, takže maliček třetí připravíme. G, G bude. Předu ma, trubičku, legato. Jo, znovu pak. Zadu ma, trubičku. Bylo
было видеть, что мам преду ма стаккато, а потом за ду ма таки стаккато, таки кратце играем. А трубичку, трубличку, маму всегда вазанье. Йо, то же вазанье, то знамена всегда приступаем с нотички на ноту, с клавиши на клавишу, а ніц не нехаваме, не нехаваме жадну стопу. Всегда идем дал, дал, а дал. Йо, то же идем. Пше, дума, трубичку, знову мальдичу, трубичку. А знову як у зачаток. A třetí věta je stejná jako ta druhá. Jo, jak jsme měli tady pán a tady máme do roky sám. Do roky máme takáto krátce a potom sám jemně. Jo, takže ještě jednou si to zahrajeme a já řeknu tony. G, sorry.